Dlouhých 9 zápasů nepoznali nohejbalisté přerovského Spartaku chuť prvoligového vítězství. Teprve tuto neděli se jim dlouhotrvající herní depresi povedlo zlomit díky skvělému výkonu proti pátému SK Start Praha. Přerov totiž do zápasu vstoupil parádně a po více než hodině hry se na výsledkové tabuli skvělo tuto sezonu nevídané skóre 4-0. Drobné komplikace přišly až poté, Pražané totiž dokázali dvěma vyhranými sety stav snížit. Přesto si ale domácí celek výraznější problémy nepřipustil a zápas dovedl k zaslouženému vítězství 6-2. Stále však zůstává na poslední příčce tabulky. Sedmé Čakovice navíc mají dva zápasy k dobru. V posledních dvou utkáních tak budou muset Spartakovci ještě více zabrat.